myslím si, že kolem toho je dost velký hype. Dost firm se na tom snaží udělat velký marketing. Jde po dálnici, tak tam kopne jednoho monstra. Z pohledu sportovního výkonu tam asi nejsou úplně nějaký velký benefity. Věc, která apeluje na ESCO. Podle mě to je dost taková jako ezoterická věc. To je brutální. Topovka. Popravdě já tady v těch věcech nejsem moc jako znalej. Já si taky myslím, že to bude dost jako hlavně hypem. Takže čau, vítáme vás u nového videa. A dnešní video je takový netradiční, je to video u počítače a budeme hodnotit tier list sportovních trendů nebo takových prostě trendů celkově. A předem chci říct, že to jsou všechno naše názory a je to čistě náš pohled na ty věci, takže to neberte úplně vážně, je to prostě náš pohled, můžeme se i mýlit. Nejsme taky odborníci, je to jako všechno to vyplývá z našich nějakých zkušeností a z toho, co jsme jako s těma věcma jak prožili. Suďte sami, ale myslím si, že některé věci budou dost užitečný a dost pravdivý, některé nemusí být, můžeme se mýlit, takže jdeme si to užít. Takže první věc, kterou tady máme na tier listu, jsou BCAčka. Tak co si myslíš nejdřív v těch BCAčkách? Popravdě já tady v těch věcech nejsem moc jako znalej. Takže BCAčka, za mě BCAčka jsou dost jako nepotřebná věc, pokud chceš dostatek bílkovin, masa, vajíček, těch bílkovin, tak BCAčka nejsou potřebný, takže to bych dal prostě F tier. A pro člověka, který třeba jako nejí dostatek bílkovin na to, myslíš, že by to bylo jako potřebný? Myslím si, že ne, protože tě nezachrání, musíš prostě mít vždycky tu stravu pojištěnou na prvním místě a pak až řešit nějaký suplementy, ale myslím si, že BCAčka zrovna nejsou ty suplementy, které by ti zachránili prdel, jo. Takže dal bych to do F tieru. F tier. Další věc, tady máme kreatin. Za mě kreatin asi funguje, ale myslím si, že kolem toho je dost velký hype. Dost firm se na tom snaží udělat velký marketing, takže za mě, já bych to dal do A tieru, nedával bych tomu úplně S tier. Myslím si, že hodně věcí kolem toho je marketing. Jako určitě to funguje, ale nemusí to fungovat úplně každému, takže bych to dal do A tieru, je to asi určitě dobrý, ale myslím si, že kolem toho může být dost velký hype. Brutálně, ale třeba Komplex dělá jako brutální reklamy, jako asi funguje, ale tak. Že to bude hlavně jako reklama, no. Elektrolyty, to taky nepoužívám. Já můžu říct, že elektrolyty za mě jsou hodně dobrý, tak a když je třeba vedro, tak doplňovat ty minerály, aby ta voda se líp střebávala. Teď jsem si je sám taky koupil. Já bych je dal do A tieru, za mě je hodně užitečný. Ne úplná nutnost, ale pro někoho, kdo fakt hodně sportuje, hodně se potí, tak bych to dal do A tieru. Další tady máme monstry. No, já bych energiťáky dal tak do, jak se to vezme, samozřejmě když jsi fakt rozsekanej, máš třeba zápas nebo těžký trénink, tak energiťák je super, prostě kofein, cukr, nakopne tě to a nějaká rychlá nálepka, to může být dobrý, ale jako dlouhodobě to používat nebo takhle prostě sebe spát ty energiťáky asi není úplně dobrý, ale jednorázově občas, jednou za čas to asi nevadí, takže bych tomu dal C tier, za mě jako užitečný, ale dlouhodobě a pravidelně to asi není úplně dobrý. Jo, vy si říkáte, proč jako tady fitness nebo sportovní influencer prostě má energiťáky v tier listu, teď to je sračka, ale někdy člověka to dokáže zachránit, nebo prostě třeba člověk jede někde dlouho autem a ne, prostě cítí se unavený, mu by dostatek rozpánek, jede po dálnici, tak tam kopne jednoho monstra, může mu to udělat dobře a zabrání mu to třeba autohavárii, takže to jako... Naprosto souhlasím. Určitě tohle byl dobrý point, tohle souhlasím, určitě. Zase myslím si, že na sportovní výkony to není úplně nejlepší, prostě člověk by se to uměl vyvarovat. Přesně tak, vždycky je důležité se dobře vyspat a až pak začít řešit nějaký tady ty věci. Ale někdy to prostě může pomoct. Takže monstrem to řešit asi až úplný krajní nutnosti a přesně dal bych ho někam tady buď to Cčko, já bych ho dal asi... Záleží jak to bereme, jestli to bereme jako ze sportovního hlediska, nebo jestli to bereme z toho... Když to budeme brát z fitness hlediska a z takové zdraví, tak pít ho třeba ve škole, když jsi unavený a nepotřebuješ ho. Asi úplně není dobrý. Tak víš co, já bych možná dal D tier. D tier, ok. Co tady máme dál? Ledovou koupel. Oba dva jsme si sami vyzkoušeli a nějakou chvíli jsme se otužovali. Já musím říct, že z pohledu sportovního výkonu tam asi nejsou úplně nějaký velký benefity. Po tréninku to může trošku narušovat tu adaptaci, ale na jednu věc, co fakt mě pomáhala, tak když fakt chodíš a vystavuješ se tomu diskomfortu, ty ledové koupely, tak prostě si pak víc věříš, máš větší sebevědomí a cítíš se prostě víc takovej nabitej a poctivej. Ale na ten sportovní výkon tam nejsou zaž takový benefity, takže bych tomu dal takovej C tier. Může ti to pomoct s psychikou, ale na sportovní výkon asi úplně... Já si myslím, že ledová koupel je super třeba v překonávání sám sebe, že to prostě jako ti to nastaví nějak tu hlavu, nebo že prostě tím překonáš různé věci. V tom si myslím, že to je dobrý. Potom v tom sportovním hledisku tak asi to nemá úplně nějaký ty benefity, jak jsi říkal.
že ti to moc jako nepomůže. Takže C tier? Cčko, no, Cčko bych dal. Okay. Dál tu máme tapy. Kinesiotapy. Takže tady můžu říct, že ty tapy můžou být dobrý pomocník, třeba po zranění, nebo celkově jako když máš nějaký omezení nebo něco, tak to může pomoct, ale že by to úplně vyřešilo ten problém, to taky úplně ne asi, ale může to nějakým způsobem třeba pomoct kolenu jet v správný dráze a nevyjíždět třeba mimo, takže to může být dobrý, ale chce to asi kvalitní tape, který bude držet, mít pokožku bez chlupů, kůži bez chlupu prostě. A z mých zkušenosti ty tapy dost často kloužou, pokud nemáte nějaký kvalitní, takže... No, jako myslím si, že pokud máš nějaký zranění, tak to není tak, že si to obvážeš tapem, ale ti to vyřeší to zranění. Prostě spíš je to taková prevence pro to, aby se ti to ještě nějak nezhoršilo. To i z vlastní jako zkušenosti, když jsem měl tapy, cítil jsem se trochu líp, možná to bylo i jako v hlavě, že jsem si řekl, že to mám tape, že to bude dobrý, že se mi s tím nic nemůže stát, přitom jako moc velký rozdíl v tom nebyl, ale aspoň pro ten pocit v hlavě bych tomu dal Bčko. OK, já bych taky dal Bčko. Ale samozřejmě vždycky je důležité řešit tu příčinu a nelepit tam nějaký nálepky. Jo, taky samozřejmě člověk musí vědět, kam to má lepit, najít si nějaký jako tutoriál aspoň na tom YouTube, když neví, jak to udělat. Ideálně, aby to nalepil odborník, jo. No, to prostě vždycky nějaký fyzioterapeut a ne sami, protože pak to může akorát ještě víc zhoršit. Další věc tady máme Whoop. S tím teda zkušenost nemám, ale slyšel jsem takový názory, že to může dost ovlivňovat, vás to jako ovlivňovat, že vám to ukazuje nějaký statistiky, to jak jste se vyspali, jak se cítíte a můžete se podle toho řídit, což není úplně dobrý. Je dobrý tam sledovat třeba ty HRV, myslím, různý jako nějaký ty statistiky a brát to jako orientačně, ale vždycky je dobrý brát to podle toho, jak se cítíte, takže to nemusí to být úplně přesný. Slyšel jsem hodně názorů, že tam je plno věcí dost nepřesných. Z mýho pohledu bych tomu dal takový asi C tier. No, tak asi jako nemusí to vyrušovat jako hodinky, že třeba když máš hodinky, tak na tom pak děláš blbosti nebo různé věci. Může to být jako příjemný detox od technologií, takže bych to dal třeba do Cčka. Jo, Cčko. Dál tady máme grounding. Grounding se snažím dělat a jsou na to studie, že to pomáhá odplavovat záněty z těla. Vlastně, když se spojíte s tou zeměj, tak ty elektrony záporný a kladný se jakoby vybíjejí z toho těla, takže tohle určitě funguje, definitivně, a je to super věc, jak prostě snížit stres, prostě je to dokázaný. Za mě to funguje, jo, může to výst ty záněty, uklidnit se to tělo, ale že by to byla úplná jako nutnost, to asi ne, ale pomáhá to regulovat ten stres a ten zánět, jsou na to prostě studie. Za mě asi bych to dal do Bčka. Podle mě to je dost taková jako ezoterická věc, se dá říct, ale věřím to, že když člověk bude prostě ráno ven, bude stát na té trávě a pokusí se prostě nějak se naladit na tu přírodu, že mu to může psychicky pomoct, protože prostě zelená uklidňuje a příroda sama o sobě taky, že to si myslím, že může být pro člověka benefitující. Nevím, kam jsi to dal? Já jsem to dal do Bčka, protože si myslím, že to funguje. Dost sportovců to využívá, ale jestli to opravdu funguje, to už nám nikdo nedokáže. Ale viděl jsem dost takových testů na internetu, což samozřejmě nevím, jestli je pravda, že měli takový ty měřeči napětí a když jste stáli v botech, vlastně, že vaše nohy šly přes gumu, že tady je guma, tady zem, tady je bota a dali jste si to měřič napětí na ruku, tak to ukazovalo vyšší napětí a když jste si stoupili na tu zem holejma nohama, tak to ukazovalo nižší. Nevím, jestli to je pravda, ale může to být dobrý důkaz, kdyby to fungovalo. Nevím, jestli to je úplná píčovina, ale jenom tak říkám. Já bych se hodil do Bčka. Dáš do Bčka. Jo, nevím, jestli to funguje, nevím, jestli to nefunguje, ale myslím si, že to funguje. Já bych to dal někam jako asi Dčko, takže kompromis C. Tak dáme Cčko. Možná uděláme dvě videa z tohohle, protože už natáčíme asi přes 10 minut, takže to je docela už dlouhá doba. Tak, teď jsme si tady upravili ještě ten tier list, dali jsme tam grounding do C-, takže ideální. Zatím jsme ještě nic nedali do FK, to je poměrně jako zvláštní. Dali, BCáčka. Jo? Do SK jsme nic nedali. Do SK jsme nic nedali, takže tam čekáme koukám, na něco co tady máme, jestli tam něco bude v tom SQ. Takže ale nesmíme předbíhat, máme tady... jdeme do přítomnosti. Máme tady bossu. Bossu? Co říkáš na bossu? Za mě bossu může být fakt dobrý třeba na stabilitu těla, ale je tam určitě existuje plno jiných cviků, který jako to jsou schopný nahradit a jsou lepší na tu stabilitu. Ale bossu bych dal prostě do Bčka asi. Za mě jako nad tím nic neskazíš prostě. Bossu, pokud si nedáš pozor, tak si na to můžeš hodně lehce udělat něco třeba s kotníkama nebo něco. Že určitě to je super, ale člověk si musí dát pozor. Znám spoustu lidí, co dělali prostě s bossou něco a
kotníky pak měly jako špatný. No, tak Bčko. Dáme to do Bčka. Dál tady máme pre-workout. Za mě tohle bude asi A tier, protože pre-workout je hodně dobrý, když jdete třeba do fitka, cítíte se rozsekaný a potřebujete ten trénink vodit na maximum, ale může vás to taky hodně oklamat, že se můžete cítit unavený a pak se nakopnete a pak se kvůli tomu můžete zranit. Ale třeba pro kulturisty nebo pro profesionální sportovce, kteří z toho tréninku fakt potřebují, i když jsou ready, vyždímat ještě o něco víc, třeba o těch 5% víc, aby měli co nejlepší ten výkon a tu efektivitu toho tréninku, tak to může být fakt dobrá věc. Že já bych to dal do Ačka, ale pro normálního člověka, co si jde 3x týdně zacvičit, jako blbost za mě, pro hobíka, ale pro profíka to může být přínosná věc, takže za mě Bčko, teda Ačko. Já si myslím, že pro nás jako pro tenisty, tak ten pre-workout nemá moc jako smysl. My to dokážeme podle mě nahradit jinýma věcma. A potom teda pro ty vrcholí kulturisty, tak to asi má smysl, ale jinak normální člověk to nevyužije. Asi ne tolik. Já bych to dal asi CB, něco takového. OK, tak dej Takže Bčko. dám. Bčko bych dal. Co tady máme dál? Protein. Protein. Začni ty. No, já jsem protein užíval, dá se říct, užíval jsem ho krátkodobě, ne nějak moc dlouho. Možná půl roku v kuse, nevím, no, myslím si, že to funguje dobře jako náhrada, pokud člověk nemá dostatek proteinu, ale myslím si, že to dokáže člověk krásně jako nahradit masem, stejkama, tady těma věcma, rybama, to máte proteinu hromadu a nemusíte jíst prášek nějaký, který si rozpustíte v mlíku nebo ve vodě. Dá se to, ale za mě klasický potraviny jsou lepší. Ano, souhlasím, dá se to úplně v klidu přijmout z těch klasických potravin, ale jako doplněk, když třeba fakt je dlouhý den zápasový a pak už fakt jste nestihli si nic dát k jídlu nebo takhle, tak hodit tam prostě protein, může to být dobrá nálepka, ale zase není to nutnost, takže bych to dal do Cčka. Ale když třeba nemáte čas si třeba uvařit a potřebujete po tréninku něco rychle doplnit, bílkoviny, víš, že to třeba řídíte hodinu domů, tak jako po tréninkový shake to nemusí být špatný, ale zase není to nutnost, takže to Cčko je ideální. No, med. A právě přistupujeme k medu. Med to je za mě jako věc, která apeluje na esko, která by tam mohla být, protože prostě je to přírodní potravina, máte to z přírody, pokud teda zrovna nekupujete nějaký šízený med, který je z půlky cukru jenom jako nějaký doplněný. Myslím si, že to funguje absolutně krásně. Já souhlasím, med je naprostá topovka. Jo, hodíš si to prostě do mlíka, do šejků, do palačinek, do všeho a když máš fakt kvalitní med, topový zdroj sacharidů, antioxidantů i nějakých vitamínů a minerálů, takže za mě naprosto jednoznačný S-tier a dokonce se to dá používat i jako energetický gel a jsou studie, že to prý někdy některým lidem funguje líp jak ten gel, že tam je větší využitelnost. Takže za mě S-tier určitě med, topovka. Zároveň med je zdravý. Ano, dá se říct, že prostě, když je člověk nemocnej, tak si každý den hodí lžičku medu a myslím si, že mu to může pomoct. Ne, že ho to vyléčí, ale že prostě může mu to napomoct. Třeba med a tvaroh, to je topovka. Takže S-tier za mě. Med je S-tier. Yes. A máme plný tier list. Yes. Myslím si, že tímhle S-kem bychom to mohli zakončit a zbytek si nechat do dalšího videa. Přesně tak. Možná bychom mohli přidat ještě další věci, nejenom jako potraviny, ale třeba různý cvičení nebo sporty, co by se daly. Tady teďka zavolal tady nějaký blázen, tady Honzoj. Ale ano, můžeme tam přidat i jiné věci, ale tímhle bych to ukončil, to video bude mít, myslím si, že tak 15 minut a to už je dost dlouhý, takže bych to rozdělil na 2 části a my se s tímhle loučíme u tohohle videa a vidíme se u part 2. Yes. Takže čau.